Vy, kdo mě sledujete pravidelně, možná víte, že já právě v těchto dnech, v tomto týdnu, otevírám živý online program pro ženy Láska je tvůj zdroj. A já v tom úvodu ženám posílám takový krátký dotazníček, kde se jich ptám i na to, s jakými záměry vstupují do té skupiny, jaké je období, které prochází, co by si nejvíc přáli. A rozhodla jsem se, že jednu z vět, která byla v jednom z těch mnoha dotazníků, vám přečtu a udělám k tomu takové kratší zamyšlení, protože to je téma, které si myslím, že se nás velmi, velmi týká mnoha z nás. A jedna z žen, která vstupuje do programu Láska je tvůj zdroj, totiž píše. A myslím si, že tím to vyřkne za mnoho, mnoho dalších. Chtěla bych se naučit mít se víc ráda, najít si k sobě cestu a nebát se být sama sebou. Chtěla bych se naučit být šťastná jen sama se sebou. A já jsem si právě tuhle větu zapsala, abych k ní teď udělala takové kratší zamyšlení. A nebo moje postřehy, co to vlastně je, co nám pomáhá nejrychleji a nejefektivněji, když chceme zlepšit vztah k sobě sama. Když chceme posílit lásku a respekt, který cítíme sami k sobě. A vy, kdo mě nějakou dobu už sledujete, tak možná víte, že velká část mojí práce se týká i těla a prožívání v našem těle, vědomé práce s tělem. A bylo to právě tělo, jeho vnímání, jeho přijetí, které mi pomohlo pochopit, že právě v tom přijetí těla a jeho prožitku je cesta k lásce k sobě sama. Že to není cesta intelektuální, která by vedla skrz uvědomění, skrz to, že si najdeme 150 důvodů, proč bychom se měli mít rádi. Protože my to můžeme vědět, ale to ještě vůbec neznamená, že to cítíme. A až to, když to cítíme, když to prožíváme, potom se to stává naší realitou, naší skutečností. A cítění je v těle. Bez těla bychom necítili. Proto já říkám, že skrz tělo je nejrychlejší cesta osobního rozvoje, nejrychlejší cesta transformace. A když říkám, že skrz tělo, tak to znamená díky vnímání svého vlastního těla a svých pocitů. Proto i v programu Láska je tvůj zdroj hned dvě kapitoly patří těmto dvěma tématům. Je to tělo a pocity, prožívání. A já vám chci zvědomit, kolik věcí se děje často už v našem raném dětství, které nás vedou k tomu, abychom sami sebe nepřijímali tak, jak si zasloužíme. Jsou to momenty, kdy nám třeba máma nebo táta nebo jiní dospělí říkají nebreč, nemáš důvod. A možná i vy sami, pokud děti máte, tak se občas přistihnete, že jim řeknete něco, abyste zaplašili tu jejich emoci, protože vás irituje, protože vás bolí, protože už chcete mít klid a jakoby neuznáte to, co dítě prožívá, protože se to pravděpodobně dělo i vám, když jste byli malí. A my se takhle učíme dávat svoje emoce stranou. Aha, já na to nemám právo, nemám důvod brečet, nesmím se vztekat a tak dále. A tenhle vzorec se s náma potom táhne pochopitelně často až do dospělosti. A také se učíme nevnímat tolik svoje tělo. A tady bývá často zapletená i sexualita, kdy jako děti se často chceme zkoumat, co máme tam dole, co tam mají ostatní děti, jak co probíhá, dotýkáme se sebe sama. A i tam často přijde nějaká forma napomenutí. A je to jedna z forem, jak nevnímat svoje tělo. Pro ženy obzvlášť, a pro muže taky, ale pro ženy je to asi ještě silnější a pro dívky je i takový ten silný vtisk určitého ideálu krásy, kdy se pak poměřujeme, jestli vypadáme tak, jak bychom měli, jestli splňujeme ta kritéria. A i tady se učíme, bohužel, nevnímat sebe sama. A to jsou jenom střípky, které se stávají naší životní realitou, často aniž bychom si toho všimli a my to přijmeme za svoji skutečnost, neptáme se a pak nevíme, jak se toho zbavit. A právě skrze tělo, jeho vnímání, jeho prožívání, přijetí našich vlastních pocitů, pak vede i cesta k tomu, abychom milovali sebe sama. Abychom
cítili lásku a úctu ke svému tělu, ke svým pocitům. A to je něco, co nám dává takový zdravý základ do života, pocit vnitřní spokojenosti, pocit vnitřní hojnosti a co nám také umožňuje, abychom pak milovali všechny ostatní. Někdy hladovíme ve vztazích po lásce, máme pocit, že ten druhý nás dost nemiluje, že nám nedává to, co bychom potřebovali. Ale v drtivé většině případů je to opravdu hlavně proto, že my sami si nedovolíme přijímat a žádat to, co opravdu potřebujeme. Že to od sebe nevědomně odháníme. A ve chvíli, kdy přerovnáme, přenastavíme sami sebe, kdy pustíme ty naše vlastní vnitřní překážky, tak k nám najednou začíná proudit láska i od ostatních. A to není můj výmysl, to je moje vlastní zkušenost. A je to zkušenost i mnoha žen, které už prošly kurz Láska je tvůj zdroj. A já to vím, protože je to součást jejich výpovědí, jejich sdílení, kdy mnoho z těch žen sdílelo, že se najednou jejich partner k ním chová jinak, že mají lepší vztah s maminkou. I to je jedna z kapitol, které máme v tom programu Láska je tvůj zdroj. A já vás z celého srdce chci pozvat, abyste, pokud jste ženy, abyste také vstoupili do této 4-týdenní cesty, ve které budu spolu s vámi online, budu reagovat na vaše dotazy, budu si číst vaše příspěvky a doprovázet vás. A věřte mi, že je to opravdu nádherný, transformační, chtěla jsem říct kotel, ale to je něco mnohem krásnějšího než kotel. Je to nějaká krásná transformační nádoba, které i vy můžete být součástí nebo do ní pozvat svoji maminku, svoji partnerku, svoji kamarádku, partnerku, zejména tím mluvím i na muže, protože mě možná poslouchají i muži, kteří bohužel vstoupit nemohou, ale oni mohou doporučit ten program a obdarovat některou z žen ve svém okolí. A já se s tímto s vámi loučím, budu se těšit zase na viděnou a moc doufám, že třeba tebe potkám také teď v dalším běhu programu Láska je tvůj zdroj. Podrobnosti jsou na mém webu denisapalečková.cz.